Čau, kam jo, kde za lidi? Vítám vás opět u Just Dance Now a vzhledem k tomu, že tady přibyla jakási Georgia z Just Dance 2021, tak tím pádem máme tady zase něco navíc. A proč to nemůže být ono? Já to zkoušela, choreografie naprosto nudná, ale naštěstí ty divočárny jako Jerob de Mambo a takzvaný brazilský karneval na to posvěží a ať máme chvíli tuto za sebou, pak se to zlepší. Zase mě to začalo nudit asi v polovině. Hned ve druhé sloce. Tohle dokázalo opět taky, že jsem tady si 21 ve hodně ohladech naprd. A nejen co to tak vychvalovali. Vychvalujete, ale to pak vždycky není to takový. Nepa, to se zachrání. Za chvíli spíš nebudu vědět kam s nohama. Sice já nejsem takrát pohyblivý člověk, ale rytmus mám sakra rychlejší než tahle za plnohutina. Jen aby místo drop the mambo nebo drop the phone, abych neopustil telefon spíš.
Ta šmejcká Wi-Fi se mi podpojila do háje. Hele, právě vzniknul... dort z polského těsta s ruskou nátoní. Tomu já říkám takzvaně, když je něco jiného mezi dvěma stejnýma věcma, tak tomu říkám dort, abyste si neříkali, jaký dort, kde? Nejdu opravdu pro Krista pána. Je to týče, takový kubánský, anebo tak my si vezmeme mrkvovej. Ježišmarja, Brazílie, nasadit brazilský rytmus, nevím, jestli to půjde, když se nacházím úplně mimo od Brazílie. A každopádně si to užiju. Samba de Janeiro. No to není ono, bohužel. Co? Jak se to stalo? Když byl první ten zeleňák, co nevím, co je to za vlajku a najednou zase koukám brazilský rytmus mě oslovil. Zdá se, že jsem nejspíš z několika částí Brazilka, že jsem to dala. A to jsem myslel, že jako, já úplně řekla, ježišmarja, to nejde správná choreografie. Nohama pletla jsem a ještě první o takový kus. Jo, hlásím body. Čtvrtý místo 6885, třetí 8974, druhý 9083 a 9412. Říkám, to jsou fakt zázraky tohle. Takže na to, jak to mizerně začalo, tak to skončilo super pro mě. Takže to by bylo tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se zase příště.